Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Pro Miroslav. Se mnou tu dnes je Michal Kučera. Dobrý den, vážení občané, ahoj Mirku. Ahoj Michale. A já teda mohu představit a uvítat zde Radka Kloudy, což je vlastně náš kolega z Pro Miroslavy. Tak, ahoj. Já vás taky zdravím, kolegové, a dobrý den, vážení spoluobčané. Jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit dnešního natáčení dalšího podcastu a zároveň vlastně se všem omlouvám, kdyby tam byly nějaké chyby, nedostatky, tak je to moje první zkušenost. To se vyladí. Já si myslím, že se nemusíš omlouvat, že Mira to když tak vystřihne, ale myslím si, že je přirozený, když člověk tu a tam někdy udělá chybu a nestydí se za ní. Proč jsme dneska tady? Je to tím, že máme za sebou 24. zastupitelstvo, které bylo extrémně, ale extrémně dlouhé na poměry miroslavských zastupitelstev, minimálně v tomhle volebním období. Tak já bych možná na začátek, jak to na vás působilo, ta délka. Radek tam byl přítomný z pozice vlastně člena finančního výboru a zároveň jako občan města, byl v publiku, tak možná bych ti dal slovo jako prvnímu, abys nám řekl své prvotní pocity, jak na tebe vlastně působilo to zastupitelstvo. Takže můj prvotní vlastně jako pocit k tomu celému průběhu toho zastupitelstva bylo to, že vůbec jsem jakoby nepočítal s tím, že to bude trvat tak dlouho. Jo. Byl jsem z toho docela překvapený, protože ty informace vždycky byly takové, že zastupitelstva jsou velice rychlý, vzhledem k tomu, že se to posunulo na 4. hodinu, kdy vlastně málo občanů má prostor se vůbec toho zastupitelstva jakoby zúčastnit nebo dojít, jo, a poslechnout si prostě tak jak vlastně to ve skutečnosti se tam vede. Byl jsem v mnoha jakoby frázích překvapený, jak se kolikrát bylo na opozici nahlíženo jakoby v podstatě negativně. Jo. Takže tohle mě hodně jakoby zarazilo, protože já si myslím, že nikdy opozice prostě nebyla taková, že by s něčím nesouhlasili, a když teda s něčím jakoby opozice nesouhlasí, tak prostě k tomu má svý výtky a má právo, jak opozice, tak prostě každý zastupitel se má právo prostě na zastupitelstvu ptát. A ten dotaz, který prostě položí, tak mnohdy prostě ani nebyl ze strany pana starosty zodpovězený. Takový to na mě dělá dojem. A ty, Michale? Tak já si myslím, že zažil jsem i další zastupitelstva, další jednání. Byly tady poměrně jednoduchá témata, ale naštěstí se rozvykládala natolik, že se začaly odhalovat ty chyby a ty mezery v tom. A posluchači a diváci i přítomní si potom mohli udělat ten svůj názor, za což bych ti chtěl, Mirku, poděkovat, že jsi to minimálně 3,5krát poslechl a podíval se na to a vypípal všechny ty informace, které v rámci GDPR nesmí být potom na tom záznamu vidět, protože opakovaně jsme chtěli po vedení města, jak za bývalého zastupitelstva, tak i za stávajícího zastupitelstva, aby ty nahrávky dělalo město. Vedení města to odmítlo a takhle jim to vyhovovalo. My jsme sebrali síly tak, aby jsme to dali dohromady a vlastně i díky Radkovi, který tam hlídal to, aby to fungovalo, všechno to nastavení, tak jsme dosáhli toho, že jsme měli jak live, tak zároveň jsme měli i ten záznam, takže za to díky. No, délka. Co můžu říct, no? Nejvíc mluvili přítomní, buď z opozice nebo z přísedících, z vedení, tak tam těch informací moc nebylo. A kdyby to bylo trošku víc připravený a trošku víc odkomunikovaný dopředu, tak by to mohlo trvat jako určitě polovinu. To je za mě celá odpověď. No a když prostě položíte někomu otázku, na základě čeho se vypočítá příjem do státní pokladny, a který se predikoval, a šlo to z dokumentu Rady města nám zastupitelům, že to bude 8 milionů ročně, tak najednou odpověď byla, že to bude 20 milionů. A začalo se povídat o jiných projektech. Bavili jsme se o větrnících a skončili jsme u Dukovan, u skladování jaderného odpadu. Takže
Za mě ano, je důležitý, víme, že jaderný odpad někde v České republice se musí uschovávat a třeba do budoucna bude technologie, která i dokáže pracovat s tím jaderným odpadem a využije ten zbytek do nuly, ale to nebylo tématem vůbec toho dotazu, takže pokud já něco nevím a neumím na to odpovědět, tak odpověď vedení byla mlžím a povídám o kvetoucích narcisech. Jo? Prostě to je asi celé, jak to na mě působilo, takže možná je dobré se z toho poučit, až tam třeba jednou budeme sedět my, buď třeba mezi těmi přísedícími, nebo i ve vedení, tak jako jsme seděli třeba, tak prostě mít to připravený a odkomunikovaný jak s veřejností, to je třeba příklad té mateřské školky, tak i s tou opozicí, protože tady jako ty narážky, to, co jsi viděl, Radku, tak to je, my jsme na to už zvykli, to už je prostě několik let takto a jenom my se dotazujeme, jenom my jsme ti, kteří něco mají pořád a něco se jim nelíbí, ale to, co dává hlavu a patu a smysl, tak rádi podpoříme a vždy jsme pro to ruku zvedli. A tam, kde máme ty pochybnosti, kde prostě je nedostatek podkladů, anebo to zavání nějakým průserem, nebo něčím, co by nemuselo být úplně fair pro ty lidi, protože jsme zvolení občany města Miroslav, tak musíme v jejich zájmu taky rozhodovat, no tak tam se, ne, že zdržíme, ale tam jsme proti. Protože my, můžu říct 95%, pokud to teda není, kdo je ověřovatelem zápisu, tak se vyjadřujeme, jestli jsme pro nebo proti, protože zdržet se není úplně vždy takový jako jasný signál, jestli teda ano nebo ne. Jestli ti do toho můžu vstoupit, tak já si myslím za nás, za Pro Miroslav, že vlastně určitě z 90% hlasujete vždycky pro, že je málo takových situací, kdy prostě hlasujete proti nebo se zdržíte hlasování. Jo. Jako samotného mě překvapilo, že prostě se na tom zastupitelstvu dotazuje opozice. Opozice chce vědět, chce být informovaná, co se vlastně děje. Jo. Překvapilo mě, že třeba nikdo z koaličních partnerů prostě žádný dotaz. Vůbec mně to přijde takový nezájem úplně těch lidí, že si tam prostě přijdou odsedět si to zastupitelstvo a zvednout ruku pro sebe menší prostě aniž by se prostě informovali. A nebo prostě to už jsou obeznámení dopředu a nemají potřebu se ptat, ale moc tomu nevěřím. Tady se mluvilo o ukládání jaderného odpadu, tak to si myslím, že nebylo vůbec předmětem toho jednání, jo, protože mě tam určitě zarazila jedna taková docela událost, kdy prostě pan starosta utnul jednoho občana a já jsem si myslel, že ten občan se v tu chvíli prostě úplně zroutí. A to si myslím, že nebylo vůbec hezký a pokud teda já z pozice občana se přihlásím o slovo a chtěl bych prostě se na něco zeptat, něco říct, tak ono i tady po 3 hodinách, když jsme tam seděli, tak ono je složitý si kolikrát ty myšlenky se skládat. Jasně, no, tak to byla ta diskuze občanů, kdy vlastně v té diskuzi zazněly nějaký témata a my jako zastupitelé jsme na to měli reagovat. To, že zvládnoucí, a teď abych to napočítal správně, já bych řekl garnitury. 12, přesně tak. Reagoval jenom pan starosta a když jsem chtěl reagovat já, tak pan starosta se na mě podíval takovým tím pohledem, že je diskuze občanů, co jako zastupitel do toho chce říkat. No. Takže tam jsem mu trošku panu starostovi vysvětlil, že je to diskuze a měli bychom se k tomu vyjádřit a nejenom si to poslechnout, odkývat a jít dál, protože ty občané tam nepřišli se jenom vypovídat. Ty občané tam přišli říct svůj názor a chtějí vidět zpětnou vazbu od nás. Jo? A to tam prostě nezaznělo a pak to se schovávalo do uranových úložišť nějakých. Jo. My v podstatě jsme měli program o 8 bodech, přičemž teda první bylo zahájení, to je taková rychlá akce. A na tomto zastupitelstvu se neprobíralo zasedání rady města, takže o toto bylo kratší
byť to teda kratší nebylo. Tak ono taky mezi tím je slušné dodat, že proběhly jenom 2 rady, takže i... No možná 3. 2 rady. 2? Oficiálně 2 rady. No, ale dosti podstatný, protože jedno z těch témat významných se právě řešilo a to bylo to sloučení těch školek. Jo? A to právě bylo to, na co jsem chtěl navázat, že sice proběhly 2, ale měly tady určitě být, protože se to týkalo těch bodů, které byly v zastupitelstvu. Jo. Ale aspoň budeme mít zase další možnost na dalším zastupitelstvu to ještě otevřít a znova se bavit. No ale co chci říct, tak můj dotaz je takový bod 2. Měli jsme tady projekt rozvoj lokality Miroslav Vajmperky, byla tam zadávací dokumentace. Já v podstatě na tom ještě předešlém 23. zasedání zastupitelstva jsem měl podnět na to, že bych chtěl, abychom jako zastupitelé zadali ty podmínky na výběr toho dodavatele celé té akce, protože, abych vysvětlil, město Miroslav má krásnou obrovskou plochu naproti čerpací stanici AS Benale, tak má velkou plochu určenou pro stavební výstavbu rodinných domů a hromadného bydlení. No a vedení města se rozhodlo, že toto celé vysoutěží a prodá jakoby ten celek developerovi. Za to dostaneme do správy inženýrské sítě, silnici a za oproti tomu, ano, za 10 000 kus a zeleň, o co se budeme muset starat a udržovat to. A oproti tomu si odkoupíme za určitou domluvenou částku novou mateřskou školu. Můj dotaz byl takový, že prostě proč musí být mateřská škola, jestli není lepší mít ty peníze, to je 85 milionů, myslím. 86 milionů. 86 milionů z daní, jestli není lepší mít na účtě a investovat to do něčeho, co by dávalo jako třeba smysl v rámci rozvoji obce a neřešit to, co bude za 20, třeba 30 let, protože do té doby se to může ještě mnohokrát změnit. No a taky vlastně proč do toho takto ta rada města šla. A pokud to zadání, tak aby jsme to zadání měli my pod kontrolou jako vedení a celé zastupitelstvo obce. Protože byla to taková akce, kdy tam přišli právníci od Bartončíka a řekli, že vlastně tak toto je a dál o detailech jsme se nebavili. A dle mě už je to dávno všechno upečeno a dál uvidíme. Ale třeba Mirku, řekni tvůj pohled vůbec na tu akci Vajmperky, jak to vnímáš ty? Tam bych ještě na začátek řekl, že určitě právě proč jsme chtěli to zadávání mít v rukou jako zastupitele, tak je to, že tuhle pravomoci vyhradila Rada města a tím pádem my bychom neměli přístup, pokud bychom si to nevyžádali jako zastupitele a složitějšíma cestama se k tomu dostávali, tak bychom vlastně ani nevěděli pořádně, o čem rozhodujeme, nebo o čem by rada rozhodla v bodech, kdy my jsme samozřejmě byli pro tu výstavu, to samozřejmě, a jako jsme rádi, že nějaký developer vůbec bude mít snad, teda pokud bude vybrán, někdo se do toho přihlásí, tak bude mít samozřejmě ten zájem tady utratit desítky, ne stovky milionů na výstavbu. A právě proto jsme chtěli to mít jako pod kontrolou a hlavně, abychom přesně naráželi na věci, které se pak tam vlastně staly a na jednoduché otázky typu, zda opravdu potřebujeme tu školku, jestli vznikla nějaká studie, jestli se komunikovalo třeba s Českým statistickým úřadem, protože ten sbírá tyhle data. Víme, jaká je ta křivka porodnosti, víme, jak to tady bývá. Samozřejmě se dá oponovat, že stavba Dukován přivede jakoby nové obyvatele, kteří se do toho mohou, ale nemusí nastěhovat, kteří si tam mohou samozřejmě nahlásit trvalý pobyt, ale nemusí, to je taky důležitý říct, tak na základě toho, že tu je nějaká možnost a můžeme tady mít super moderní, řeknu, mateřskou školku, která bude odpovídat nějakým standardům, ale samozřejmě v roce, kdy se postaví. A tak jsme vlastně nedostali tu odpověď s tím, že prostě rada to tak chce. Jinými slovy, pan starosta to tak chce, abychom byli přesnější. A samozřejmě ani jeden z nás není proti školce, ale mně to nedává smysl v momentě, kdy máme dvě školky v Miroslavi, budujeme vlastně dětskou skupinu, v okolí jsou dětské skupiny, máme další mateřské školky v okolí a nedává mi to smysl z toho, že najednou pojďme si jen tak z plezíru udělat další školku. No hlavně já tě ještě doplním, ty školky ještě do loňského školního roku, nebo i letošního teda,
tak byly těma kapacitama plný. Protože ten zákon školní měl takovou tu definici odkladu nástupu do první třídy, takže ty ředitelky a ředitelé, kteří v těch organizacích jsou vlastně po celé České republice, nikdy nevěděli, kolik dětí jim tam zůstane, požádá si o ten odklad, kdo teda půjde do té první třídy a tak dále. Dneska už je systém 0. ročníku a odklady v podstatě už takovouto formou nejsou, jak byly, takže ty děti, když dospějí do toho věku, kdy mají do té první třídy, tak jdou na tu základní školu, buď do toho nulťáku, nebo do té první třídy. Takže dneska jsme ve stavu, že máme na obou dvou školkách plus minus 20 kapacit, takže dohromady je to 40 dětí, které můžeme nabrat, které tady ani v Miroslavě nejsou. A pokud budu brát nějakou sinusoidu, tak když vezmu, že ta porodnost dobře byla nějaká silnější za covidu, ale pořád to nebylo na to, a ty covidové děti už teď v té školce jsou, tak a pořád ty kapacity máme, tak podle toho se dá vypočítat přece nějaká kapacita, co bude za 20-30 let. Jo? Ale bohužel tady toto rozhodovala Rada města, aniž by tyhle informace měla, nadchli se do toho, asi se jim větvička líbila a to je asi na tom, aby nám odpověděli, ale tu odpověď jsme se nedozvěděli po několikáté. No a tak, jak jsme se nedozvěděli zároveň i ten výpočet, což já jsem teda tam zmínil, že budu chtít zaslat, aby mě tu informaci poskytli, a na základě čeho teda vypočítali těch 8 milionů v těch příjmech, kdy pan starosta vlastně ještě zmínil, že vůbec neví, jaké budou daně a jak to přesně bude, tak prostě těch 8 milionů je vaření z vody. Jo. Tam za mě to spíš bylo o tom nastavení, že, jak se říká, šul nul bude prodej pozemku, nákup školky, za to dostaneme tady nějaký sítě a prostory veřejný a dostaneme do svého majetku a budeme se o něm muset starat, což bude stát nějakých 200-300 tisíc ročně, dejme tomu, minimálně. Když vezmeš republikový průměr, bavíme se třeba o 400 tisících ročně. Budeme k tomu sezít nějaký lidi navíc, jo, třeba tu techniku už mít budeme, ale prostě toto tam jako nákladově bude. No, tak jediný argument, proč je jako vhodný to prodat a nenechat z toho pole nebo prostě louku, tak je to, že bude na daních za ty občany, kteří tady budou registrovaní. Ale musíme si taky říct, že ty byty a ty villadomky nebudou stát 5 milionů, ani 6. To se budeme bavit o tom, že to bude jako takový už okraj Brna cena, jo, protože... Jako samozřejmě nemůžeme tu cenu predikovat, ale rozhodně to bude jakoby nadbonitní poměry klasického běžného občana. Klasického běžného občana, přesně tak, jak říkáš. Díky za doplnění, ale já bych ještě se vrátil k té myšlence, abych dokončil tu školku. Tak já bych to bral z toho pohledu, kdyby se řeklo, hele, naše strategie je taková, víme, že ve Sluníčku je problém s parkováním, je to v zástavbě, nemáme se moc kam rozšiřovat, je tam problém s dopravní situací, s bezpečností, postavme větvičku, potom Sluníčko přemístěme do větvičky, ze Sluníčka udělejme developerský projekt, postavme tam menší bytovku a tak bych to bral. Jo, protože to dává nějakou návaznost a víš, že řešíš ten problém, který vy dva to můžete posoudit nejlíp, protože ty děti ve Sluníčku máš, ty si je tam měl, mě to teprve čeká a Půjdete do Sluníčka. No, uvidíme, jestli si budeme moct vybrat, protože jsme se dozvěděli, že vlastně my si vybrat nemůžeme, ale některé děti byly přijaté do obou dvou školek a pak si mohli vybrat, kam půjdou. Ale, tak primárně bys měl chodit tam, kde jsi spádovej. Tak, my jsme byli samozřejmě... Sluníčko, takže my jsme splnili, byť nám jako řekli, že i když jsme spádoví, tak se do Sluníčka asi nedostaneme, protože byly plné kapacity, což ty budeš mít výhodu, že tobě se to nezaštěstí tady ta situace, protože těch kapacit teď díky těm odkladům, tomu zrušení, tak... Přesně tak. Už to není tak dramatické. Ale tak právě to je navazuje na to, že kdyby to bylo z nějaké dlouhodobé strategie, tak jak se furt bavíme o tom, že, nebo jak slyšíme na zastupitelstvu, že vše se buduje ze strategií a s výhledem a tak dále, tak tohle mi zrovna přijde jako docela velký propal. Ne přepal, ale propal, protože když ta vize tam není a je to jenom o tom, postavme si další moderní budovu, která samozřejmě moderní v tu dobu bude, ale nevíme, z jakých materiálů a tak dále, i když to v té zadávací dokumentaci je. Ale víme, jaká je realita. Jo, nestaví se tak, jak dřív. Tak, samozřejmě. To byl můj dotaz, aby jsme si to pohlídali vůbec po kvalitě. Developer to dělá tak, aby vydělal. Jo? Tak, jak oboru podnikáme, abychom vydělali, tak, jak chodíš do práce, abys vydělal, tak prostě
To je koloběh života. Tak řešili jsme docela podstatnou věc na minulém zastupitelstvu, kde se řešily ty vampérky, kde byl přítomný i vlastně zástupce agrodružstva, pan Pakosta. To bylo na tom 23. To bylo díl. A vlastně on tam vznesl dobrý dotaz, nebo i takovou připomínku, že vlastně ta mateřská školka se bude stavět a nacházet vlastně pod tím terasem, kde nad tím je vinohrad. A oni pravidelně samozřejmě vinohrad stříkají. Postřiky, můžeme se bavit, jak jsou bio, eko a tak dále. Tam bude ještě mezi tím nějaká obslužná cestička, ne nad tím? Nebo... Z jejich strany ano, ale samozřejmě víš, jak ten obrovský traktor jede, má ty ramena roztažený tak to pan ve Pakosta vzduchu říkal, a říkal, že by tam právě apeloval na to, aby tam vznikla nějaká, řeknu, živá stěna nebo něco, co by dokázalo zabránit, zachytit ten postřik. Na můj dotaz na zastupitelstvu bylo řečeno suše, že je myšleno na nějaký zatravňovací pás. To vlastně bylo v podstatě všechno. Jo, takže jako ptejte se, ale nechtějte po nás odpověď, tak bych to asi řekl. Jo? Zároveň jenom abych dodal k tomu tvýmu výběru daní z toho RUDu. V podstatě za ten trvalý pobyt, tak i sama právnička řekla, že developer si takovou podmínku dát nemůže, aby tam ten kupující měl ten trvalý pobyt. Takže to jsem věděl právě, já jsem chtěl, aby to vůbec tam jako na tom zaznělo, že aby jsme si řekli, že není podmínka, že když vypočítám, že tam bude 420, dejme tomu obyvatel, že všichni tam budou mít trvalý bydliště, protože z logiky věci, pokud žiješ v Brně, máš tam trvalý bydliště, tak máš nárok třeba na parkování po Brně jako rezident. Že jo? Takže to parkování stojí potom nějakou částku, když vezmu svoz odpadu, stojí podobně jako v Miroslavi, takže tě nic jako nenutí k tomu, abys měl trvalý bydliště v Miroslavi. Že jo? A v tu chvíli, když já tam nepřihlásím celou rodinu a budu tam mít to trvalé bydliště stále v tom Brně, ale budu bydlet tady v Miroslavě, no tak potom my o to přijdeme. Že jo? Nehledě na to, že když se nepřihlásíš k poplatku za popelnice, tak vlastně on nikdo nezjistí, že tam někdo bydlí. Že tam někdo bydlí, přesně tak. Já bych vás jenom doplnil, pánové, jako se vším s váma souhlasím, jo. Mě by školka samotná o sobě dávala smysl, kdyby si někdo dopředu udělal nějakou studii, demografickou studii, jo, vývoje prostě, jak tady prostě ty děti budou přibývat, jo. Ale pokud vlastně tady toto nebylo jakoby udělaný ze strany rady, ze strany města, jo, tak jak my teďka víme, že prostě tady tu třetí školku budeme potřebovat. Říkali se tady, že prostě, protože jsou multiročníky na základní škole, jo, dětí prostě jakoby kapacity ve školce jsou teďka uvolněný, ve 2 školkách je to 40 míst, jo, takže prostě mě to zatím jakoby z tohohle pohledu jakoby vůbec nedává jakoby smysl ta školka, jo, která by tam měla vzniknout tou výstavbou, jo. Dávalo by mi to fakt smysl, kdyby prostě ta studie byla prostě ze strany města nebo ze strany rady prostě vypracovaná, jo, a byla prostě vám jakoby předložená, jo. Trošku mě jakoby i na tom zaráží, na celém jakoby tom velkém projektu, že takovýhle důležitý jakoby bod jednání zastupitelstva, tak já bych to jakoby spíš vnímal i tak, že bych nejprv svolal nějaký pracovní jednání zastupitelů, abych prostě vás o tom informoval, jo? Abyste byli dopředu se vším obeznámeni. A myslím si, že jakoby tohle se jakoby ze strany města nikdy jakoby nestalo, že byste měli k tomu pracovní jednání, nebo vyvedete mě sumilu. My jsme v podstatě to řešili jenom jak jsem již zmínil, na jednom zastupitelstvu, kde jsme dostali klasickou standardní brožuru nebo projektovou vizualizaci, ne spíš projektovou dokumentaci, ale vizualizaci. A vlastně, takže vlastně na základě toho jsme to nějakým způsobem jako zpracovali. Tuším, že my jsme byli jako pro, že záměr se nám líbí, ale bylo tam to, že samozřejmě za prvý očekáváš další informace, ale za další už jako z logiky věcí je to obrovský projekt, asi jeden z největších v dějinách tady v Miroslavy, co se týče jakoby obratově nebo na... Jako přímo, co dělá obec, nebo jakoby... Tak, přesně tak. Nebo co umožní obec, tak. Takže z toho důvodu jsme jako očekávali nějaké další jednání, přesně jak ty říkáš, my jsme otevření, když nám starosta napsal, že se potřebuje sejít ohledně jednoho bodu, co jsme řešili v minulostvu,
přišli jsme, probrali jsme to. Tak jak jsem říkal, že prostě takovýhle důležitý bod prostě jakoby jednání toho zastupitelstva, tak prostě bych čekal, že si vás, jakoby pan starosta, všechny zastupitelé sezve na nějaký pracovní jednání. A nebo dá možnost předem se vyjádřit a chcete, nechcete, vyjádřete tak, se. Jako tohle mě strašně jakoby zaráží, že prostě jakoby tohle tak jakoby nebylo učiněné. Pánové, můžu říct přesně z dalšího zápisu, který jsem dostal k potvrzení, tak je tady přesně po tom, co ty se zeptal, tak nebylo ti odpovězeno, tak já jsem se znova zeptal, proč nebylo odpověděno. Na to bylo, že vlastně pan starosta odpověděl, že neví, zda v bytech budou bydlet 3, 2 nebo 4 lidé. Tak jsem se ho znova zeptal, jestli teda má nějakou kalkulaci, protože k něčemu tak číslo nějakým číslem museli dojít těm 8 milionů. Tak potom teda řekl, že neví, jaká je tam odchylka, ale že ví, že v souvislosti s tím projektem, ale i s dalšími projekty ještě naskočí daň z nemovitosti, vodné, stočné a tak dále. Ale zaznělo tam asi 4krát, že neví. Takže vlastně to byla jenom, vzalo se 400krát částka, vyšlo se 8 milionů. Dobře, ale když to vezmeš, tak úplně to prvotní, ta nabídka nebo ta informace, kdy nám přišla ta studie, tak tam bylo, že budou nějaké náklady, tak. Školku odkoupíme za víc peněz v podstatě, než za co prodáme pozemky, ale tak. Může se stát, že protože ty pozemky se budou prodávat formou té dražby, nebo ten jakoby pozemek se bude prodávat formou té dražby tomu developerovi, a je možné, že se budou přehazovat a že se to prodá za víc. Takže v tu chvíli bychom skončili jakoby v plusovém stavu a plus teda, jakmile se to dostaví, tak se bude tady z těch daní půjdou peníze. Ale na to, bohužel, když tam zmínil, že 8 milionů, tak my jsme mu věřili zrovna a tak jak po tomto zastupitelstvu vím, že asi nevěřte vedení, protože pak samo neví. Jo? A já zase jako teď obhájím asi radu města. Oni, když přemýšleli nad těmi Weinperky, tak vlastně asi tam museli mít nějaký téma, jestli je lepší, aby vlastně obec si zadala, nebo to vedení města, ta rada si zadala tu studii od projekční kanceláře, kde je ten vizuál, jak tam bude vypadat park, že tam budou nějaké možnosti třeba pro nějaké služby, třeba nějaký kadeřník tam bude, že tam bude nějaký stromořadí a že tam bude nějaký vizuál těch domečků, jo, těch vila domek nebo těch bytovek, jo, který prostě se nesmí porušit. No a tam určitě museli řešit, jestli je lepší prodat ten pozemek a říct, hele, tady si můžeš postavit tento vila domek podle tohoto projektu, anebo tady město postaví tuto bytovku a půjde prostě postupně a bude to trvat třeba delší dobu, protože na to třeba nebude mít tolik peněz, nebo jo, město úplně není prostě developer a stavební firma, byť jako se to dá brát na etapy a jsou ty případy, kde pokud to je ze 100% vlastněným městem ty pozemky, což se nám tehdy i za našeho vedení povedlo sloučit a vím, že tehdejší opozice se nám smála, že by chtěla taky prodávat městu za 300 za metr, no pak to teda město, když byli ve vedení oni, tak to kupovali za více peněz ještě a směňovali jinýma poměrama a tak dál, což určitě někteří majitelé těch pozemků byli vstřícní a byli féroví, že k tomu přistoupili dobře. No ale tehdy, když oni řešili vlastně tuto studii, tak byl nedostatek těch kapacit v těch školkách, protože nebyly ty odklady. A můžeme si říct, dobře, tady a teď máme plný kapacity školek, no tak budeme řešit školku. Ale nikdo se tam nezamyslel nad tím, co bude za 2 roky, co se chystá v zákonech, nebo čím třeba by mohli vyřešit ty problémy v těch školkách, protože ty problémy v těch školkách byly celorepublikově. Jo, tady těma odkladama. No a teď, jak se to vyřešilo, tak najednou, jasně, ty jsme po bitvě generáli, ale prostě je pořád ta otázka, dobře, no tak jako schválilo se to, my jsme byli proti tady tomuto, protože si myslíme, že minimálně tam jako k té studii nebyly ty podklady a vůbec jako jsme tam neřešili to zadávací řízení té smlouvy, to, co vlastně jsem chtěl já, takže to si pořád bude řešit rada jakoby ve svým, takže nic neovlivníme v tomto a jak to bude, tak to bude. Co je nutno podotknout, vy jako občané si nebudete moct koupit pozemek z této lokality. Vy si budete moct koupit už hotovou stavbu. To znamená buď rodinný dům,
ten viladomek, to je takový ten dvojdomek, anebo bytovku, byt, dá se říct. No, A nebo klidně celou bytovku. Můžete koupit celou bytovku, samozřejmě to vám asi nikdo nezakáže. Pan starosta nám říkal, že tam budeme moct dávat naše děti do školky, no, tak v tu chvíli jsem si říkal, že už asi třetí mě nepotká, ale uvidíme, to člověk nikdy neví. Já bych to možná u třetího stihl. Možná Mirek to stihne, uvidíme. Ale pánové, já se vám jakoby nedivím, že jste byli tady proti tomuhle, nebo že jste hlasovali proti, protože tady je spousta jakoby ještě nezodpovězených otázek ze strany jako... Ale hlavně my jsme nebyli proti tomu projektu, my jsme byli proti těm podmínkám zadávacím. A tomu systému vůbec, jak to je vykomunikovaný, no. To já neříkám, že jste byli vůči jako... No já to dávám jenom jako na pravou míru i pro naše diváky, jo, aby to neznělo tak, že se řekne Kučera, Beneš, Kuřitka jsou proti, ale samozřejmě... Výstavby, no. Já bych to řekl tak, my jsme pro rozvoj Miroslavy, jo, ale jsme proti těm podmínkám, které teďka byly prostě zadané. Jo. Já bych to asi, tenhle bod bych uzavřel jednou větou, že my jsme pro Miroslav a jsme samozřejmě pro rozvoj Miroslavy. A jsme rádi, že ta Miroslav jde dopředu. Vidíte, první důležitý bod a hned jsme se u toho tak sekli teda. Takže jedeme dál asi. Co záměr sloučení mateřských školek? To já myslím, jak to že vnímáte, chlapi? K tomu bys mohl nejvíc říct hlavně ty. To byl tvůj srdeční bod, ale já bych to možná jenom uvedl bych to jenom na začátek z mýho pohledu. Já teda naštěstí ještě nemám dítě školkou povinné, ale... Naštěstí z toho, že nemusí řešit tu transformaci. Přesně. Takže tam jde spíš o to, že z mýho pohledu, jakože vezmu to z dvou pohledů. První pohled je pohled občana, který se v podstatě o nějakých problémech ve školce dozvěděl až vlastně tím, že byly nějaké anonymní dotazníky a dozvíme se z toho až vlastně jako ex post, že se něco dělo, protože pohled zase zastupitele, my jsme neměli ani nějaké závažnější informace, ani nebylo naznačeno, že by byl nějaký problém. Jo, na zastupitelstvu se nic řešilo, v radách města... Tak on to nevěděl ani pan místostarosta. Z toho to tak potom vyplynulo, ale tam jde i o to, že vlastně oba dva ty pohledy jsou takové, že vlastně celou dobu dobrý a pak najednou velký problém. A z toho, když to vezmu, já k tomu jakoby dodám, že mě nejvíc na tom iritovalo to, že na jedné straně my strašně dáváme váhu anonymům, který jsou negativní pro školku a pro paní ředitelku ze Sluníčka. Na druhou stranu ale vůbec se třeba nezmínily pozitivní ohlasy, které i nám všem zastupitelům přišly do mailu v den před zastupitelstvem dokonce. Ani ten anonym, ani ten konkrétní podepsaný. Jmenovaný, takže víme, o koho jde, ale nebyly ani zmíněné. Jediné, co jsme se dozvěděli, že vlastně přišel anonym, který vyhrožoval v podstatě stávkama a kdesi co si... Peticema. Ale to tam nebylo jako zmíněno. Ze mě, když jsem si to přečetl prostě nezaujatě, tak to bylo psané tak, že s něčím jako nesouvisí, jo, jsme proti něčemu, nelíbí se nám to, jo, prostě to samé v dalším bodu budeme řešit, že vznikla obrovská petice v Miroslavě proti větrným elektrárnám. Proč by v tomhle... se tady ještě nestaví, ani neplánují stavit. A ani jsme o tom jako nejednali, ale proč bychom teda jako se měli bát nějaké petice za to, že jsou občané pro nebo proti něčemu. Jo, a zase bralo se i z toho dotazníku jenom to negativní. A hlavně i ten dotazník byl postaven jako na negativismu. Pokud ho mohl vidět, což vlastně nám do materiálu nešlo, ale já jsem měl tehdy jednání s panem místostarostou a hlavně, když teda můžu zmínit celou tu kauzu, já bych to už to pojmenoval jako kauzou, protože na začátku vzniklo to, že dvě pracovnice řekly v říjnu loňského roku paní ředitelce, že ke konci školního roku budou končit. Já jsem se to dozvěděl někdy v listopadu. Říkám, fajn, jako dobrý. Neřešil jsem. Já jako rodič, jako uživatel té služby, toho vzdělávacího zařízení, té mateřské školy, tak jsem na sobě, na těch lidech v té školce a i na těch dětích nepocítil jako nějaký napětí, jo, to, co se tam nějaký jako, problém, který by měl vzniknout, prostě nebo který jako by aktuálně začalo probíhal. řešit a spousta rodičů byla vykolejených, kdy najednou jednoho rána přijdete, zavedete dítě do školky a dají vám do ruky anonym a jako dotazník a řeknou, vyplňte ho.
A pak za pár dnů tam přijde někdo z úřadu se zapečetěnou truhlicí a kontroluje, kdo tam dá. Jo? Hlavně, co vím, tak některé dotazníky byly jedním rodičům daný 2krát. Jo? Takže je možné, že těch 34, myslím, jich bylo, z těch, a teď nevím, jestli 49, no kolik tam je dětí, tak prostě někdy to mohlo být zdublované. To byla nějaká věc, takže tam se začal řešit na pozadí té služby, vlastně toho programu, co poskytuje ta školka, tak se začal řešit nějaký jako konflikt mezi tou ředitelkou a těma pracovníkama, ale ten podnět nedali ti pracovníci. Podnět dal asi někdo z rodičů, nebo v podstatě to byly 2 anonymy, které byly psány jako, dá se říct, stejnou tuškou jiným písmem, ale bylo to psané na počítači, ale ten kontext byl hodně stejný, šli pár dnů po sobě, takže to byla taková obrovská náhoda, že najednou se to začalo tady řešit. Pan místostarosta se to dozvěděl v prosinci, v lednu to začal nějakým způsobem řešit i tím dotazníkem a na to jsem se začal jako zajímat o to, proč to tak je, proč ten dotazník byl jako negativní. Jako viděli jste plačící děti? No, já jsem ve všech školkách viděl plačící děti, kteří prostě jsou zvyklí doma v pohodlí být a najednou musí do školky, musí tam mít nějaké povinnosti a tak dál. Já se přiznám, já jsem ve školce taky plakal. Jo, a já jsem zase do školky třeba nechodil, já jsem tam chodil jenom posledního půl roku. Takže, a taky splakal. Nevím, já jsem tam cinkal na triangl. ale chci říct to, že najednou vy se do toho dostanete rodič, že vás jako vezmu a využiju vás k tomu, že vznikne nějaký konflikt mezi pracovníkama, někdo z rodičů to podpoří a tou ředitelkou a ano, vypadalo to tak, že prostě odejdou ty učitelky na základě špatného fungování té paní ředitelky. Paní ředitelka byla prostě tam popsaná jako úplně ta největší bestie a úplně šílený člověk, což mě tak nikdy nepřipadlo, protože když jsme chtěli angličtinu, tak byla angličtina, když jsme chtěli prostě, já nevím, upíkání špekáčku, když jsme chtěli setkání někde, tak prostě to bylo. No, to, že bohužel jako pan místostarosta pravidelně nejedná s ředitelkama na nějaký bázi a i s ředitelem základní školy a nemá ten systém, to prostě je druhá věc. Což mu mimo jiné jako vyčetl i jeho koaliční partner Roman Wolf. Tak, ale to mě jako rodiče pořád nezajímá. Jo? A teď jako jsem chtěl vědět, jaký bude výstup, jestli teda odvolají ředitelku, bude nová ředitelka, což asi teda čekali i ty pracovnice, aby tam zůstali, protože jako jsou to super ženský a děti je mají rádi, tak jak paní ředitelku, tak prostě jsem čekal, jak to dopadne a očekával jsem, že pan místostarosta tím, že je na plný úvazek zástupce ředitele vlastně v Pasťáku, myslím, jestli to říkám správně. V nápravném zařízení. V Moravském Krumlově. Tak. A je to pedagog, tak jsem říkal, že to je v nejlepších rukou, protože umí řešit tady ty konflikty a ty problémy, protože na každém pracovišti se něco stane, jako když je to dámský kolektiv. No a dopadlo to tak, že místo odvolání, nebo místo toho, že odejdou ty učitelky, tak přišlo zastupitelstvo, to bych nám křivděl, přišla rada města, že vlastně tyhle školky sloučí Sluníčko a Pastelku, a pro nadbytečnost vlastně bude ukončena paní ředitelka ze Sluníčka a povede to celé paní ředitelka z Pastelky. Tak já nevím, jestli si to přáli vůbec ti rodiče té Pastelky a jestli si to přáli rodiče Sluníčka a jestli si to přáli vůbec i ti zaměstnanci, že to takhle teda chcou. Takže vlastně to, co se nějakým způsobem řešilo, tak jako to vyřešíme, takže že vlastně to takhle sloučíme. No, tím sloučením k čemu by došlo? Že? Došlo by k tomu, že by paní ředitelce Sluníčka nabídli jinou pracovní pozici, jako na pozici učitelky. Tu, když by odmítla, tak by nedostala odstupný, že? Takže vlastně by ušetřili na tom odstupným, protože měla už pracovní smlouvu na dobu neurčitou. No a pak to dopadlo, takže jsem se o to začal víc zajímat, začal jsem to řešit i s těma rodičema, začal jsem to řešit i s oboma ředitelkama školek, řešili jsme spoustu věcí, jako bylo to velice konstruktivní a mě to i jako pomohlo k tomu, že jsem zjistil problematiku třeba jako logopedické třídy nebo případně nějakého kroužku, což jsem dal i teď podnět na radu města, ať pomůže najít člověka, který by pomohl v rámci vedení tohoto logopedického kroužku nebo té logopedické třídy, což uvítali obě dvě ředitelky. A to je super, a to si myslím, že by mělo být hlavně to core jednání toho místostarosty nebo toho člověka, co má na starost vlastně to školství. No a
Do toho se zapojili média, takže mě kontaktovali média, řešili jsme spolu, protože tento systém je dosti jako zvláštní. Ono samozřejmě potom se začala Rada města nějak odkazovat na to, že dle zákona se musí ty školky sloučit a tak dále. Stejně nás to jednou čeká, ale nás to čeká jako v režimu toho, že novela zákoníku školství, tak je to, že vlastně on tam určuje, že v rámci úspory by všechny instituce, mateřské školy, základní školy a střední školy, které v rámci té obce mají pod 180 žáků, tak by se měli do 3 let by se měli sloučit do toho, aby byli v tom režimu aspoň těch 180 žáků. A těch 180 žáků, pokud neměli aspoň po dobu 3 let. No dobře, ale jako pokud sloučíme 2 mateřské školy, tak my těch 180 žáků stejně nebudeme mít. Takže my jsme vlastně na tomhle protože se do toho zastupitelstvu nezapočítává ta dětská skupina. ani s tou dětskou skupinou bychom to neměli a to je hlavně od ty obsazené kapacity. Jo? To znamená, toto je jakoby důležitý. No a co by to znamenalo? Ta dětská skupina je pod Ministerstvem práce a sociálních věcí, tohle je pod MŠMT, takže to se do toho nezapočítává, to je pravda, to s tebou souhlasím. No a vedlo by to k tomu, že kdyby se ty školky sloučily, tak ano, učitelky z Pastelky nebo ze Sluníčka by mohly chodit mezi pracovišti, paní uklizečky, paní kuchařky by mohly být zase mezi pracovišti, podle toho, kdyby byli pracovníci, nebyli a tak dál. No ale stejně by potom nové zastupitelstvo muselo řešit sloučení pod základní školu, kde je jeden z důležitých faktorů, že vlastně celá tato transformace těch sloučených školek, Rada města říkala, že bude trvat 2 měsíce. Já jsem měl informaci, že to bude 8 měsíců a na zastupitelstvu pan místostarosta řekl, že vlastně by to nešlo ani udělat, že to bude trvat 12 měsíců. No a abych se vrátil k tomu, tak ředitelku třeba při slučování školek by v tomto případě vybírala Rada města, proto vybrali i, že by to byla ředitelka Pastelky, které dali i teda tu dětskou skupinu, předtím ji měla mít paní ředitelka ze Sluníčka. A pokud by se to slučovalo pod základní školu, tak by ředitelku nebo zástupce ředitele pro předškolní vzdělávání by si vybíral pan ředitel. Takže a ten úplně nevím, jestli by to takto chtěl, nikdo to s ním jako tak nekonzultoval. A mně tady chybí prostě to, že opět, tak jako u těch Vimperků, nesedli jsme si k jednomu stolu, nebo ty kompetentní osoby, které to mají řešit a jsou za to placeny, jsou za to zvoleny, mají se tomu věnovat, mají to dělat, tak si nesedli vůbec s rodičema, s pracovníkama a ani si nesedli mezi sebou, aby si řekli dobře, jak to budeme dělat. No a v tu chvíli já jsem ještě dal podnět teda na Radu města a vlastně jsem tady tyto body vyzvedl, že vlastně to tam jako nefunguje takhle a myslím si, že je to úplně zbytečné teďkom slučovat a spíš by to měli nechat na zasedání nově zvoleného zastupitelstva, které bude na podzim. A v tu chvíli hlavně tam se bude řešit to, jestli by byla možná výjimka třeba, jestli těch 180 je podmínka, nebo by mohlo být míň, aby třeba se sloučili jenom Pastelka se Sluníčkem třeba, kdo vůbec bude teda ředitelem nebo ředitelkou, jak na to rodiče, připravit na to vlastně všechny, aby byli s tím v pohodě a potom spustit tu transformaci, která bude trvat těch 8 měsíců. To tam neproběhlo, jo, protože samozřejmě spousta lidí měla názor, že je zbytečný a nevhodný slučovat vůbec mateřskou školu pod základní školu. Jo, protože základní škola má svoje priority a zase nezná ten proces a ty principy té mateřské školy, jo? Takže prostě je tam spousta ale, jo? Tak to si myslím, že uvidíme, jak to dopadne po volbách, ale každopádně budeme tady v tomto aktivní, abychom to prostě uhlídali, udrželi, aby to bylo co nejvíc transparentní a jasně plánovatelný a neupečený dopředu, bych řekl, ale bez diskuze a konzultace s kýmkoliv. Tak ono hlavně mě na to nejvíc zaskočilo to, že celou dobu i ze zápisu Rady města tak jako vyznívá to, že prostě Rada města to chce to sloučení, dělá proto všechny kroky. A pak najednou stačilo takhle a vlastně o návrhu, o kterém my jsme dopředu nevěděli, tak ho přednesl až pan starosta v připravených snad 3-4 A4, které nám tam přečetl, tak vlastně podal pozměňující návrh, že teda to jako město nechce teďka sloučit a pak teda, že se to bude jednat až to nové zastupitelstvo. Tak protože jsem do toho vrtal a vrtali do toho i média a volali panu místostarostovi a ptali se ho na to a ten odpověděl, že vlastně jsou ve hře tři varianty. Buď to nechají tak, nebo odvolají ředitelku, nebo teda sloučí ty školky. A paradox je to, že ředitelka, která byla v podstatě na okamžitý odvolání,
vzdělání a tak dál, tak prostě tam do dneška je a v podstatě má za úkol stabilizovat personální kolektiv, což já mám informaci, že už se v podstatě děje, že už jsou předvybraný vhodní kandidáti, takže se na tom pracuje. A důležité je taky říct, že pokud někdo, což do poslední chvíle ty pracovnice nedali výpověď, tak do té chvíle prostě nemůžete hledat nové lidi, protože nevíte, jestli 100% někdo tu výpověď dá. A já jsem tam zmínil, že je 2měsíční výpovědní lhůta, no to je ze zákona, ale může se zaměstnavatel se zaměstnancem domluvit, že já můžu dát výpověď klidně loňského roku v říjnu, s tím, že budu končit na konci školního roku. Jo, to se všechno domluvit dá, ale to by se o to někdo musel zajímat a starat a trošku se věnovat své práci. To je za mě. Mě tady u toho jakoby zaráží. Když tady bylo dotazníkové šetření, byl tady nějaký anonym, tak prostě, jak říkal Michal, to dotazníkové šetření bylo udělané tak, že prostě byly pokládány negativní otázky. Já si myslím, že jako já mám tu zkušenost s paní ředitelkou ze Sluníčka takovou, že moje děti tam chodily obě dvě naprosto spokojený. Nikdy teda jakoby paní ředitelku ze Sluníčka neměli jakoby v podstatě za třídní, chodili totiž do třídy Ježičků, ale když prostě byli ve třídě, no, teď mě Michale... Sovíček, tak... Tam jsme my. Tam teda jste vy, tak v podstatě ani jedna holka prostě neměla s paní ředitelkou prostě problém. A tak, jak jsi říkal prostě jakoby už na začátku, tak každý jsme se setkali s tím, když jsme přišli i do školky, takže prostě ty děti kolikrát přijdou v různým prostě jakoby rozpoložení a brečijou. Jo, není to prostě tak, že prostě třeba je to skrz učitelku, ale prostě ty děcka, když stanou, tak prostě mají různou náladu a buď se jim chce do té školky, nebo nechce. Prostě já si myslím, že tady na Sluníčku nikdy prostě takovýhle problém nebyl. Jo. A že je to prostě za mě velká nafouknutá ta bublina. Já si myslím, že možná ty děti řeší konflikty mezi sebou kolikrát víc, než s tím vyučujícím. Co je ještě taky důležité říct, je to, že vlastně pan místostarosta seděl se všemi pracovníky Sluníčka a bylo jich tam, myslím, 5, jestli se nemýlím. Jednu z nich nebral v potaz, včetně, to byla ta jedna z těch 5, tak že tam je teprve měsíc. A další, která se paní ředitelky zastala, tak ta to má prý blízko do důchodu. A pak tam byly 3 učitelky, kde řekli, že 2 určitě odejdou a 3, že zvažuje také odchod. Takže na základě tohoto to bylo jakoby další bod k tomu, kde byli, přesně v tom dotazníku bylo řečeno, viděli jste plakat děti, viděli jste plakat paní učitelku, viděli jste třeba, nevím, řvát paní ředitelku, nebo byla paní ředitelka nepříjemná někdy na někoho, pomazlila děti, nepomazlila třeba, jo, dala bonbony, nedala bonbony. Tam se řešilo i v tom anonymu, že se měli dávat prostě prominentním dětem větší čokolády, méně prominentním dětem menší čokolády. Já jsem za to strašně rád. Já jsem asi méně prominentní, protože my jsme třeba, jak byl podnět v tom anonymu, že nebyli, nebo že někteří byli nafoceni s panem starostou, tak náš tam nebyl, ale to byli předškoláci. Naše dítě bylo za rohem někde venku asi, no, tak dobře, asi někoho se to dotkne, že paní ředitelka zařvala na besídce, na rodiče, ať jsou sticha. Ono, kdo tam nebyl, neví, já jsem tam byl, byli tam třeba 4 lidi k dítěti, kteří tam ani nevystupovalo, ta třída byla plná, takže já jsem musel stát vedle a ty děti byly ve stresu, chtěli tam předstoupit, vystoupit, říct a paní ředitelka řekla, začínáme, jo, lidi na to nereagovali, hlučeli, řekla, buďte sticha, jasně. Mohla to říct třeba jinak, jasně, na druhou stranu potřebovala v sobě najít toho chlapa a zařvat, tak to našla touhle metodou a pokud to někomu vadí a dotklo se o to, dobře, může to být, na druhou stranu si myslím, že to není důvod na to, aby se odvolal ředitel nebo ředitelka. To je prostě věc k diskuzi a každý se zlepšujeme a potom ty argumenty, že tam četla z papíru a klepal se jí hlas. Přijďte na zastupitelstvo, tam ani z papíru nikdo nečte,
tam z té vládnoucí garnitury jsou většinou potichu. Kdyby aspoň něco přečetli, jo, bylo by to fajn. Pánové, já vám to k tomuhle tak. dodám jenom jednu věc z praxe. Já 18 let trénuji děti, což samozřejmě je úplně velký rozdíl, být To ti pedagog. bylo 5 let, ne, když začal trénovat. V 6. 18 let trénuju, prošlo mi rukama skoro 2000 individuálních dětí a i na těch kroužcích nebo na trénincích sportovních vidíte občas slzy, ale hlavně vidíte to, co si už ty říkal, že ty děti spíš řeší konflikty mezi sebou a neřeší toho svýho, jako ať je to trenér, učitelka, kdokoliv, ale je to i o tom, že v podstatě když ten člověk nemá respekt s nějakým svým normálním přirozeným chování, tak si ho jako nevybuduje u toho dítěte už jakože obzvlášť, ale i někdy ten hlas zvýšit musíte, aby prostě bylo viděn, aby byly vymezený mantinely. Když je to všechno v pohodě, jsme v pohodě. Když uděláš nějaký problém, přijď, vyřešíme ho, ale když někdo zlobí permanentně tak, že ovlivňuje jiný dítě, bezpečí jiných dětí, nejde to řešit v klidu. Co ještě podotknu, jako každý z těch rodičů, když chodí do Sluníčka, což pastelka zase tu výhodu nemá z toho dispozičního hlediska, protože tam vyjdeš po schodech, že jo, dveře jsou na kulu, musí se otevřít a to dítě předáváš mezi dveřma. Ta pastelka má tuto nevýhodu, je v patře ještě k tomu. Sluníčko, tam přijdeš do jedné nebo druhé místnosti, dveře jsou otevřený, děcka běhají i přes šatnu, když prostě tam někdo přijde, jo, z těch rodičů s tím dítětem, jo, pozdraví se a tak dále. A ty hlavně tam vidíš, kde hned napravo u stolečku si někdo maluje, tam si, teď kluci si tam třeba žehlili, něco dělali, jo, vzadu si hrajou s hračkama, pak tam mají tu interaktivní tabuli a vidíš to celý a vidíš, jak ty děcka jsou v pohodě. Ale hlavně všichni pracovníci Sluníčka jsou za mě profesionálové a prostě k těm dětem umí přistupovat. Pastelku nemůžu tak posoudit, tam jsme byli jenom týden v létě, ale ve Sluníčku prostě všichni do jednoho byli super a jsou a ty děti nebo naše dítě tam prostě chodí rádo a jsou za to rád, že teď od září tam bude moct chodit i to druhý. Jo, a to je prostě tím cílem, že my chceme, aby to prostě fungovalo, aby rodiče, pracovníci a i děti byli spokojení, aby je to bavilo. A jestli to bude pod názvem tak nebo onak, když se to vykomunikuje a udělá se to, naplánuje se to dopředu, protože vlastně tím sloučením třeba jako hrozilo to, že nebudeme mít angličtinu, jo, že ty podmínky budou jinačí, takže já dám dítě do školky za nějakých podmínek, které neplatí za rok. A najednou se to jakoby změní, tak prostě mě to jako vadí, protože já jsem hrdý na to, že máme ty standardy, budu hrdý na to, když tam budeme mít logopedický kroužek minimálně, jo, takže já chci prostě říct, že máme špičkové služby, a toto si myslím, že Miroslav si zaslouží. A to doplnil bych to tak, že prostě prošel jsem moře moc akcí prostě jakoby na tom Sluníčku a nikdy se jakoby nestalo, že by paní ředitelka musela zvýšit jakoby ten hlas, jo, v rámci jakoby té akce. Jestli teďka jakoby se to stalo, jo, tak se to stalo určitě poprvé za celou dobu její kariéry. Tak ona je tam 7 let, že jo? 7 let prostě dělá svoji práci jako, kvalitně, dostávala vždy odměny. Pro mě to není jakoby pořád dostatečný podnět k tomu, aby prostě ředitelka a prostě přišla o svoje místo, aby se prostě školky jakoby museli sloučit, jo. Což nakonec se teda tak nestalo, jo, ale zase... Možná k tomu pospěje ten zákon, pokud jej nezruší. Třeba příští rok, to mě řekla jedna z paních ředitelek, zase, že by to mohlo být. Já už v tom teďka jenom vidím čistě jenom politické jakoby rozhodnutí, je před volbama, tak prostě pojďme udělat ten politický prostě jakoby krok, že prostě, ale ze začátku, tak jak tady říkal Michal, už podotkl, tak prostě mně to připadalo z těch zápisů, z těch rad, že prostě rada je nakloněná k tomu, aby se ty školky sloučily. Jo. Já jsem myslel spíš, že hledala cestu k tomu, jak jako nejefektivněji prostě se zbavit jako ředitelky. A fakt je to, že když by se řešilo to slučování, tak jediná pozitivní věc by byla, kdyby se vzali ty nejlepší věci z obou dvou školek. Přesně tak. Jo, a vykomunikovalo se to s rodičema, pracovníkama a těma všema aktérama. Já jsem i říkal radě města, i na zastupitelstvu jsem to říkal, že existuje taková metodika, jakým způsobem to všechno připravit, jak to fungovat, komunikovat. Jsou na to i specialisti, na MŠMT s tím pomáhají. Takže teď už budeme jenom čekat, jestli ten zákon se třeba nezruší, protože naše nutnost a ono žádná úspora nebude, protože uklízečky budeš potřebovat stejný počet, učitelek stejný počet. Dobře, ušetříš něco na ředitelce, ale
Musí si říct, že zase ona nebude tolik učit, takže tam místo ní bude někdo jiný, bude mít svoji zástupkyni, protože už to bude třeba větší školka a na účetní třeba taky neušetříš, protože mzdy se dělají podle pracovníků, takže to je jedna věc a hlavně účetní je pro obě dvě školky stejná. Tak. Pánové, já bych tenhle bod uzavřel jednou větou, na kterou mi nahrál teďka facebookový profil města Miroslav a z toho taková krásná věta, kterou si dovolím teda citovat. Dobře. A protože od myšlenky k realizaci je to u nás ve vedení města někdy opravdu jen pár dní, pak je dovětek, ale ten nás nezajímá, tak touhle větou bych to asi uzavřel, že opravdu od myšlenky k realizaci proběhlo jen pár dní a proto to tak dopadlo a proto to bylo šito tak horkou jehlou a až teprve potom, co si do toho ty začala rýpat, začaly se ozývat média, tak pak teprve se nad tím pořádně zamyslelo. Já jsem chtěl říct, že možná ty myšlenky ani nespustili. Děkujeme. Jdeme dál. Tak, pánové, teďka máme před sebou něco na odlehčení, pojďme. Něco jednoduššího a to je vlastně schválení ceny města Miroslavy pro pana inženýra Formana, což je bývalý, nebo emeritní se tomu říká, starosta města, všichni ho dobře známe, za víc jak 2 let ve vedení města na funkci starosty, krátkou dobu si stříhl i funkci místostarosty. Je slušno dodat, že tenhle bod vlastně navrhl na minulém zastupitelstvu náš zastupitel Vlasta Beneš, protože vlastně... se to nějak celý jako zaseklo. Jako. Já jsem to pochopil, že bylo myšleno a zase myšlenka šla vniveč. No právě. Tam bylo právě zmíněno to, že bychom jako byli pro, aby se udělila i cenu panu Formanovi, protože jsme vlastně minulý rok schvalovali cenu jednomu významnému občanovi Miroslavy za jeho přínos a on ji dostal tenhle rok ke svému jubileu. Na to reagoval vlastně Vlasta s tím, že proběhlo i tenhle rok jubileum pana Formana, že by se hodilo, aby byla jeho přínos městu, aby byl oceněn touhle složkou, protože kdo jiný, když už teda než člověk, který 20 let stál jako, nebo seděl ve starostovském křesle, tak samozřejmě návrh byl schválen, ale už jenom v té odůvodňovací zprávě nebo v té zprávě radě tak bylo několikrát zmíněno, že vlastně ta cena se neuděluje k jubileu, jako dárek k narozeninám, ale za odvedenou práci. A to právě bylo vidět, že nám je podsouváno něco, co my jsme neřekli. My jsme jenom řekli, že by se za tu práci hodilo ho odměnit díky tomu, že má to jubileum. Ale ne, že to je ten důvod, proč. Ten důvod. Takže tak hlavně pan starosta byl koaličním partnerem několik let, že? Přesně tak. A zrovna v tomhle bodě se pan starosta vyjádřil k jednomu přísedícímu občanovi a jeho slovy, že jeho kamarád bude mít příští rok narozeniny, takže by se mu hodila dát tato cena. Takže to, co další myšlenka, která byla vložena do našich úst, což my jsme tak samozřejmě neřekli. Samozřejmě my jsme rádi, že to bylo schváleno, protože jsme to v podstatě prosazovali my. Tam bych měl jenom jednu výtku, že jsem nepochopil, proč měl odůvodňovací zprávu předkládat pan místostarosta, když to navrhl náš zastupitel. Bylo by záhodno, aby to odůvodnění nebo tu obhajobu k tomu svému bodu napsal Vlasta a ne pan Ryšavý. Jasně, anebo se vyjádřil, jestli to chce dát skutečně k tomu jubileu a rada města ji nepochopila a prostě si to vyříkat a zbytečně nenechávat tady ty otevřené otázky ke spekulaci. To zdůvodnit tak, že prostě je to za celoživotní jako přínos jako pro to město. Já si myslím, že pana Formana všichni dobře známe a já jsem velice rád, že prostě mu ta cena bude udělená. Další bod, a to bylo volba člena kontrolního výboru, protože vlastně na minulém zastupitelstvu se podařilo navrhnutým bodem Vlasty Beneše odvolat jednoho ze členů, což byl Daniel Štercík. Který tam teda dlouhodobě nechodil. To bylo i vlastně z podkladu předsedy kontrolního výboru. Přesně takže tak. na základě tohoto odvolání.
na základě toho vlastně dostala Socdem Miroslavská vlastně tu možnost dovolit místo odvolaného člena svého člena, který byl vlastně navrhnut, my jsme ho schválili, tím pádem beru bod 5 za vyřešený a máme před sebou bod 6, který má název Akcelerační zóny / větrné elektrárny. Je vlastně o tom, že jestli se nemýlím, přes 14 dny, tak vyšel i článek, ale mimo jiné to šlo i docela veřejností. Podmět k tomu, že vlastně stát a Jihomoravský kraj vybrali tzv. Akcelerační zóny pro větrné elektrárny, což jsou zóny, ve kterých dle informací by mělo platit zrychlené stavební řízení, které z těch obvyklých dlouholetých kvót a tahanic, tak to vlastně stahují na 1 rok, což pro developera v energetice může být velice zajímavé. Nicméně my jsme se k tomu, co vím, teda aspoň historicky vždycky stavili trošku jako opozičně, když jsme v té opozici, ale spíš z toho důvodu, protože nám nedávalo ten smysl obestavět Miroslav větrníkama. To je takový ten základní bod, protože my jsme v minulosti, myslím minulý rok to bylo, tak nám přijela firma TCN Energo, která nám představila nějaký svůj záměr, představil nám to pan starosta, že firma oslovila a tak dále. Že by z toho mohla mít obec jako několik milionů, že byl tam zajímavý ten finanční... Čes dává méně, ale třeba tato společnost by dokázala jako nám dát více. Že to finanční rozdělení bylo velice zajímavé. Na větrník, takže bych tady mohlo být, já nevím, 12, možná i víc. A ukázali ty lokality, takže třeba ukázali, že by to bylo místo letiště. Tam byl první křičník, že i přes jejich ujištění, že jejich projektant je dlouholetý letec a krajinář a přesto nám vlastně vytipovali lokalitu našeho letiště. Je to letiště u státní silnice, jenom pro jistotu. Tam vlastně ve finále Rada města už přijala i vlastně na tom svým zasedání negativní postoj, což za sebe já můžu říct, že jako to kvituji, protože minimálně tyhle akcelerační zóny tak za mě jsou jako nevyhovující a nechceme si nechat... návrhu, jak jsou určitě. A nechceme si nechat kazit ten výhled na Pálavu, určitě. Za mě 100% souhlasím s tebou, jo. Nechtěl bych jednou ráno se probudit a dívat se tady na větrné elektrárny a nemít ten nádherný výhled na tu Pálavu. Takže já si myslím, že i z toho zastupitelstva jakoby zešlo to, že většina naprosto jakoby občanů a všichni zastupitelé prostě jsou jednoznačně proti akceleračním zónám, tak jak prostě byly navrhnuty. No i když podle videa pana starosty jeden zastupitel nebyl. Ano, já jsem rebel a řeknu vám proč, protože já se k tomu stavím trošku odborně, protože mým vzděláním jsem technik, doktor věd a nemůžu jenom laicky říct, toto nechci. Jo, to jsou prostě takový uštěkaný názory a musím to mít podložený. A já jsem řekl jednu věc, že pro cokoliv, když se v životě budu rozhodovat, tak potřebuju k tomu mít data a ty informace. A z vlastního pohledu, když vezmu, ano, je tady výhled na Pálavu, nechci, aby mě ten výhled, nechci ani mě, aby ten výhled kazili ty větrníky, ale když se podíváte, tak vedle Mikulova v dáli na horizontu vidíte v Rakousku stovky větrníků, vidíte tady ještě před Pálavou, tak vidíte, teď mě pomožte chlapi, jak se jmenuje, Břežanek. A v Banticích je taky jeden. V Banticích, no ale to když nejdu na Markuj kopec, tak to nevidím, ale v Břežanech tam to je vidět. A tak já jsem jenom řekl tu věc, že když budu mít podklady a bude někde studie na to, kde je ta proveditelnost, aby ty větrníky tam dávaly smysl, že se tam musí proudit dost větru a tak dál. A tady jsme se taky bavili, že to budou ty 220 metrový, že jo? 260 dokonce. V horní úvrati, to se počítá až po ten list. A tadyhle, co máme u nás v Banticích, nebo co jsou v Břežanech, tak jsou kolem těch 100-120 metrů, což je trošku něco jiného. A za další taky je to, že já toto rozhodnutí bych chtěl vždy mít podložený občany.
Takže bych chtěl referendum na toto, protože já když jsem se ptal občanů, tak samozřejmě na Facebooku bylo to dost jako kritický, že těch 10 lidí se tam vyjádřilo jako negativně. A na druhou stranu, když jsem šel i mezi ostatními lidmi, který jsem potkal v Miroslavi, tak mi řekli, to když budeme mít zadarmo popelnice a energii o 30% levnější, tak ať to tady je. No, ale tak to nefunguje. A no, tak je otázkou, jakože pokud by to stavila obec z těch 70 nebo 86 milionů z DPH, které by nám zbyly místo třeba školky, tak bychom mohli mít tady 3-4 svoje větrníky, no a to bychom jako řádově několik desítek milionů korun měli potom ročně do státní pokladny, do městské pokladny, no. Do státní možná taky, ale na daních. Ale chci říct, že ten pohled byl takový, takže já nechci být jako slepý a dívat se na to jenom z tohoto pohledu a hlavně jsem na tom zastupitelstvu zmínil to, že než podpora na ty větrníky, protože Jihomoravský kraj má podmínku, že jich tady musí udělat, já nevím, ty 120 nebo kolik v tom regionu, což já si myslím, že ho nepostaví, protože ty obce, co mají 200 obyvatel, tak třeba to pro ně bude tak lukrativní a že to udělají, takže my možná ten výhled na tu Pálevu stejně budeme mít zastavěnou, jo, Radku, ale já jsem řekl, že za ty peníze, co dají, že to je na dotace, všechno ty větrníky pro ty soukromníky, tak, nebo ČES, kohokoliv, tak místo toho bych ty peníze investoval do posílení sítě, abychom my všichni, co máme třeba fotovoltaické elektrárny, které zase nejsem zastánce, aby se stavěly na orné půdě, ale když to bude někde na střeše, na fabrice, bude to, teď budeme mít krásně fotovoltaiku máme na čističce odpadních vod, na nějakých vrtech našich máme. Můžeme využít carporty, že jo? Máme carport nachystaný teďkom za kulturním domem, kde bude i nabíječka. To je super. Jo? Toto já kvituji a podporuji a hlavně jde o to, aby jsme měli zajištěny, že ty přetoky můžeme pustit do sítě. A ta síť, jak je poddimenzovaná, tak my ty přetoky nemůžeme pouštět dneska do sítě. To znamená, toto pokud bychom vyřešili, tak nepotřebujeme tady řešit větrníky a můžeme prostě už z těch nainstalovaných fotovoltaických panelů řešit tu energii tímto způsobem. A toto mi tady v tomhle chybí. Ano, já vím, že asi větrník je jednoduchý, v Rakousku to šlo, u nás to třeba tolik jako nejde, ale v Rakousku jsou taky menší, jo, taky nejsou ty velké. Takže jsou na nějakých lokalitách, kde se na to hlavně dívají Češi a Maďaři, jo, a Slováci. Takže ono je potřeba k tomu dodat to, že nejde o samotný samozřejmě elektrárny, ale i o tu infrastrukturu, protože co bylo i řečeno, je potřeba jako k tomu natáhnout minimálně, když to řeknu lidově, kabel, ale 60 kilometrů. Takže jde i o tenhle zásah, ale co je ještě důležitější k tomuhle bodu, v tomhle bodu my jsme nerozhodovali o tom, jestli budeme stavět nebo ne. My jsme se vyjadřovali těm akceleračním zónám, takže náš negativní postoj je hlavně k tomuhle bodu v tom, že, a samozřejmě postoj i toho města celého, že negativní, nechceme tu akcelerační zónu v okolí těch dálnic, tak, jak to vypadá, tak, jak je to navrhnutý, protože to nám nedává absolutně žádný smysl. Takže jenom abychom to uvedli na pravou míru, v tomhle bodě to není tak, že by to město nikdy nechtělo stavět, i když tam z úst pana starosty to jakoby zaznělo, že je pro atom, ne pro vzduch, i když my jsme v tomhle bodě neřešili atom, zase odbočuje, občany za to seká, sám to dělá, ale jde o to, že teď město vyjádřilo negativní postoj k akceleračním zónám jako takovým. Tak a s tím souhlasíme. To je bez diskuze. Přesně tak. No, co tam bylo dalšího ještě, na co si vzpomínáte? Co bylo určitě výživné, nebo nejvýživnější z celého zastupitelstva, tak byla diskuze občanů, nejdřív zastupitelů a potom občanů, jak ten bod správně zní, ale hnedka vlastně na začátek se do toho přihlásila občanka Miroslavy, která vlastně tady spustila tu petici proti těm elektrárnám, poprosila nás, akcelerační zóně, díky za bod, který jsem ti opravil já. Ano. 1-1, dobře. Vždycky to vracím. Takže vlastně ona nás poprosila jako zastupitelstvo, jestli by mohli jsme k tomu našemu stanovisku negativní připojit tu petici a zároveň s její zprávou nebo dopisem vlastně těm dotčeným institucím. Včetně prezidenta České republiky. A vlády ČR a tak dále. Kde vlastně zmiňoval. Tak, kde vlastně měla to pěkně připravený, bylo to dlouhé, bylo to v podstatě obsáhlé. Potom, co nám to celé vlastně přednesla, tak my jsme byli pro, nebyl nikdo, kdo by to jako byl proti, protože je důležité, aby se občané mohli vyjádřit a když už stejně tam posíláme výtky a negativní postoj, tak tomu přiložíme i to, že to není jenom o těch 15 lidí na zastupitelstvu, ale i pokud se nemýlím, snad 400 podpisů tam říkala. 400, tak.
jako zajímavé, co bylo, tak třeba Vlasta, náš zastupitel, se ptal, jestli tu petici podepsal někdo z Damnic, a z Damnic to nikdo nepodepsal, protože podle mě ten tým petiční, tak nebyl tak velký a neměl takovou časovou kapacitu, aby do těch Damnic dojel. To si myslím, Byť v Damnicích to neschválili a vlastně tu akcelerační zónu taktéž, takže je škoda toho, že poměrně málo času bylo na to reagovat vlastně. Ale nejenom pro občany, ale hlavně pro ty obce. Jo, vůči tady tomu záměru těch akceleračních zón. Takže... A pokud se nemýlím, tak z půlce května nebo ke konci května, tak je ještě vlastně to velké, je uzavírka podnětů, když to řeknu takhle, tak. Je to velké vlastně setkání všech tady těch zastupitelů. Minimálně jako zmiňujeme podle těch informací, co máme. Takže tam se to taky bude řešit, takže už sami vidíte, že v podstatě byl měsíc na to se nějak vyjádřit a teďka svolejte rychle zastupitelstvo, dohodněte se a takže udělejte je tam opravdu petici, přesně vyprezentujte to. Takže ten termín byl opravdu šibeniční, ta výživnější diskuze, minimálně bouřlivější, tak chci se podívat na Zoubek? Rád bych se podíval na Zoubek celé téhle situaci, i když myslím, že možná už byla odhalená celá čelist. No minimálně z té diskuze občanů vůči panu starostovi to tak vypadalo, že i některé jiné části lidského těla byly odhaleny. A pak samozřejmě teda vystoupili zástupci AKDentu, kteří na minulém zastupitelstvu se řešila pořád ta pobídka pro toho nového lékaře, lomeno zubaře, který byl vybrán, jakože tento obor se bude prosazovat v Miroslavi, kde máme 9 křesel a několik zubařů. A tak samozřejmě sice se to díky tomu nátlaku jak veřejnosti, tak i zastupitelů, tak Rada města to revokovala, ve finále se zrušilo to usnesení, takže pobídka jako taková se zrušila, což je dobře. Určitě za mě... Takže nám zůstane pozemek. Zůstane nám pozemek, který můžeme prodat, anebo v podstatě můžeme... 2 stavební pozemky, to bylo přes 1000 metrů. Tak, že jo? tak. A nebo to můžeme použít právě k pobídce pro lékaře, které tu třeba potřebujeme, jako třeba ORL, nebo bude se brzo řešit určitě i ta klasická praktická doktorina tady, protože naši obu jsme to řešili, naši oba praktici, tak jsou vyššího věku, sice plní zdraví, ale je to jenom na jejich dobré vůli, kdy se rozhodnou si užívat života jinak než prací? No tak já bych ti nešel do opozice, jo, za chvíli, protože já zase k tomu potřebuji podklady. Já nevím, jak to dělají ostatní obce, jestli za každou cenu i obvodnímu lékaři budeme dávat stavební pozemek, jestli jo, to... No minimálně půlku vamperek můžeme nabídnout. No, anebo si může vzít celý a postavit, že jo. A zase tak dobře doktoři se nemají. Každopádně chci říct tu věc, že ano, máme tady problematiku a víme, že vedení obce teď si poptává a ptá se stávajících lékařů, kteří... Ale ne všech. No, samozřejmě, logicky ne všech, ale nemyslíme tím AKDent, jo, to ani zubaře jiné, myslíme tím jiné lékaře, kteří tady jsou, tak prostě některých se ptají, jiných se neptají, tak se ptají na to, jestli stále nabírají a jestli by zvládli další kapacitu. Takže uvidíme, jaký bude z toho výstup. To jsem čekal, že právě na tomto zastupitelstvu bychom právě se mohli dozvědět, nedozvěděli jsme se. No ale co jsme se dozvěděli, že vlastně zubní ordinace bude, protože už je to rozjetý vlak, jak říkal pan starosta, už není cesty zpět. A já jenom mě jako mrzí jedna věc, prostě pokud máte informaci, že člověk ve vedení města, který pravidelně, minimálně na měsíční bázi, je v kontaktu s majitelkou AKDentu, chodí na všechny akce, získává veškeré benefity, které se tady miroslavským ani nezdají, tak nám poskytne informaci, že AKDent nenabírá a potřebujeme na základě tohoto nového zubaře. Tak logicky, kdo by proti tomu to byl, že jo? Takže jsme zvedli ruku, že ano, souhlasíme tedy se zařazením té investice vlastně, ať se tady vybuduje příprava pro zubní ordinaci, pozor, příprava, to znamená bez vybavení, no ale taky tehdy jsme to schvalovali, že to bude bez pozemku, protože o pozemku nikdo neřekl, ani o tom, že by měl být nájem pro toho zubaře za 25% cenu a najednou máme rozjetý vlak, 70-80% vlastně té přípravy už je hotovo. A my v tu chvíli jsme se dozvěděli, že k tomu bude muset být ještě pozemek a ještě nájem.
Jo, takže A ještě snížený nájem na obecní byt. No, ten snížený nájem na ten obecní byt, ano. Jo, takže toto byly jako ty informace, co prostě v nás rezonovaly a tehdy tam přišli zástupci Akadentu a řekli, že vlastně nabírají, že není jakoby potíž v tom, dokonce se nám to i na základě těchto informací toto zastupitelstvo potvrdilo, že nových, po tom, co to dali do rozhlasu a prezentovali dál, tak přišlo nových 10 pacientů, což teda na Miroslav, která má 3000 obyvatel a oni asi spravují možná 2000, nevím přesně teď kolik, tak to je, tak těch 10 nových jako není za mě jako vysoký číslo, což mě potvrdili i ostatní nezávislí lékaři a zubaři i mimo Miroslav. No a proto já nechápu, jako proč nám pan starosta teda v tomto lhal. Jo? Protože nám neřekl tu správnou informaci. Kdyby řekl, chceme mít svého zubaře, tak jako svého beru, že ho zaměstnáme, dáme mu pracovní smlouvu a že bude přesně pracovat tak, jak my mu řekneme a bude pod vedením třeba pana místostarosty, který prostě tady tohle by si vzal do své gesce a zadával by mu úkoly, jak má pro nás pracovat. No, to, že my někomu dáme něco do nájmu, tak my jako mu nic diktovat už jiného nebudeme. Maximálně může potom ten pan zubař nebo jakýkoliv lékař nám říct, hele, starosto, když mě nevyjdeš vstříc, tak já půjdu do obce, kde mě vyjdou vstříc a pak si to tady jako vyliš sám. A vezmu sebou svoje samozřejmě pacienty. Pacienty, vezmu pracovníky a toho zubaře tady třeba mě další x let nebudeš, nebo nějaký obvodního lékaře nebo kohokoliv. No a potom tě ti voliči sežerou a ukamenují. Jo, takže prostě to si myslím, že právě ta situace by se potom otočila proti tomu, co říkal pan starosta, že my chceme mít právě ve zdravotním středisku zubaře, který vlastně bude poslouchat to, co my chceme, ale to jako neplatí. Jako, ani pediatr, který je tam v nájmu, tak jako nemůže dělat a jako proč bychom po něm chtěli, aby dělal to, co chceme. A tak hlavně ono se sluší říct, že každý lékař stejně je podnikatel. A bavíme se o tom, že potom už zasahujete do nějakých práv a svobod a nemůžete. A sám, jak řekl pan starosta zastupitelstvu, je to trh, je to volný trh a máme demokracii. Takže když my máme demokracii, tak nemůžeme říct, hele, ty zubaři, vezmeš tohodle, protože ne. A nebo mu ordinovat pracovní dobu. Tak, jo, to je zase přesně. Další nesmysl. Takže za mě jako co je důležité říct, ano, my jsme se snažili najít, když jsme byli v radě města, najít zubaře. Bohužel se to nedařilo, a ty možnosti nebyly. V rámci komunikace tehdejší naší paní starostky, která komunikovala s paní majitelkou Akadentu, tak nám podala informaci, že mají i volné kapacity, mají i volná křesla, takže z toho důvodu jsme řešili, že vlastně nevyužijeme tyto zubní ordinace na tu zubní ordinaci dál, takže se tak ale ono tam hlavně záměry. I v té době se řešilo, že v tom zdravotním středisku ta ordinace tam je historický. Ano. To nebylo tak, že vy jste si řekli, chceme zubaře. Ne, tam se navazovalo na dlouhou historii, která vlastně byl ukončený nájem a prostě to bylo nájmem. 3 roky nebo i déle to bylo nepronajaté. A my jsme řešili, že dlouhodobě ani předchozí vedení, ani my jsme nemohli najít někoho hodného, nového. A k tomu jsme zjistili, že ještě další kapacity jsou v Akadentu, které jsou neobsazené. Takže z toho důvodu jsme si řekli, na co mi tady volný prostor dalších 10 let vybydlený, když můžeme ji využít na něco lepšího. To se povedlo, ten záměr se povedl, dobře, mohli z toho být byty, mohli z toho být další jiné ordinace. To je věc jako prostě toho jednání. Jo. Bohužel nám nikdo, tehdy, když jsme o tom rozhodovali, se nepostavil a neřekl by, hele, já s tím nesouhlasím, já toho zubaře seženu nebo seženu nějakého jiného lékaře. To tehdy nikdo neřekl. Stalo se jenom to, že v rámci tohoto záměru prostě při novém vedení si to zorganizoval někdo jinak, jak chtěl. A dneska to vidíte sami. Je tady nějaký zájem rozpracovaný, možná ten zubař bude, nebude. Já totiž nevím, protože podle toho, co tam teďkom zaznělo, tak už je to nachystaný pro nějakého zubaře, protože podle všeho i dotazu z přísedících, tak pan starosta odpověděl, že už jsou tam vývody na nějaké zařízení, na nějaké křeslo, který specifický. Je specifický, už je to nějaký vybraný model, tak já nevím, pokud já se tam mám hlásit, tak já budu chtít svůj model a ne nějaký model, který mě vybere město zase, jo? Takže město nemůže zasahovat do toho, jestli já koupím křeslo za 800 000 nebo za 2 miliony. No a nebo tím se stane zmařená investice tak, že ten zubař se tam nejde, protože ten zubař má svoje křeslo, může mít smlouvu s dodavateli a tak dále. A nebude... ten zubař hlavně souhlasil s tím, že dostane nebo se chytne na to, že bude mít ten pozemek, teď ho mít nebude,
tak jako ty podmínky jsou výrazně jako jiný a horší. A pokud se tam jako spekuluje o tom, že už byl někdo předchystaný a už o tom věděl a už se mu to šilo na míru, tak jako chápal bych, ano, tím křeslem asi se mu to mohlo šít na míru, ale čekal, že bude mít ten pozemek. Teď ten pozemek nemá nebo nebude mít, tak je otázka, jestli o to zájem potom pořád bude mít. Nemusí to pro něj být zajímavé. A tak jak tam zaznělo, jestli to bude nový zubař, který bude mimo Miroslav, anebo to bude jenom nějaký ze zubařů, který se přestěhuje z Akadentu do zdravotního střediska a vezme sebou další třeba pracovníky a další pacienty. Protože my jsme řešili celou dobu nového. Celou dobu jsme řešili nového, ne stávajícího zubaře, protože to vytloukáte klín klínem. Ale to je soukromá věc. Samozřejmě. Já proti tomu nic nemám, i kdyby to byl někdo z toho Akadentu, kdyby prostě chtěl, je ta možnost, může být, ale za mě za rovnocenných podmínek, jako měla doktorka pediatrická tady, nebo měli jí předchozí. Všichni ostatní nájemci. Prostě všichni ostatní nájemci. Jo, prostě jednou tady dáme pozemek za 4 miliony, no tak kdo bude chtít, co potom za 2 roky, jo? Měli jsme tady neurologa, který tady chtěl být a nenašel tady prostory u pana starosty a neudělal tady si svoji ordinaci. Proč to tak není? Byl tady dokonce obvodní lékař, který tady chtěl být a nemá tady ty prostory. Proč teda Rada města na to nereaguje, když tady ty podněty byly? Tak ono, pro mě rady, tak ne, prvně ty. Tak ono jenom to navazuje na to, co jsem říkal, že přesně pojďme se bavit o tom, co potřebujeme. Já jsem navrhl jako jenom alternativu ORL a tak dále, abych prostě ten záběr, co teďka je na zubaře, rozvrstvil na všechny ty obory. Protože přesně můžeme se bavit, něco obsáhne ještě Akadent, jenom upozorním, my nejsme lobbystí Akadentu, my jenom řešíme to, že když už to tady máme, a i kdyby to byl kdokoliv, tak prostě to tady máme, tak pojďme řešit ty věci nebo ty činnosti, které tu nemáme a které můžou právě ten komfort těch obyvatelů, ať už to budou nově přistěhující se právě třeba do lokality Vamperky nebo do Větrné Sever nebo kamkoliv, tak prostě, aby se tady všem nám žilo líp, měli jsme tady lepší obslužnost a nemuseli třeba dojíždět do Krumlova, do Brna, do Znojma, protože čím jak stárneme, tak tím míň jsme pohyblivější, teď nemyslím nás, ale myslím jako občany a i každá cesta autobusem může být nepříjemná. Prostě když teda chceme budovat to město i tou infrastrukturou, do které patří i ty zdravotnické služby, tak se pojďme podívat, co tu nemáme a na základě toho se rozhodovat. To, co říkal Michal, že my jsme vlastně rozhodovali, nebo zvedli jsme pro to ruku, což je pravda, to my nezastíráme, to ani na jednom ze zastupitelství jsme nezastírali. My jsme ale řešili to, že jsme rozhodovali na základě předkládaných dat z Rady města a od pana starosty. To je, když se podíváte do jakéhokoliv zápisu, jsou normálně na internetu ke stažení, vždycky vidíte, předkládá Rada města, předkládá starosta. Vidíte to i na tom našem svolání zastupitelstev, co taky visí na úřední desce. Jde jenom o to, že v podstatě, abyste i vy pochopili, jak to funguje, už jsme to říkali minule, ale opravdu je o to, že my jsme neměli důvod věřit, že by nám bylo něco zatajováno, nebo že by bylo něco pozměňováno, zkreslenováno. Proto jsme tak hlasovali. Když jsme tady zaznamenali, že prostě je nějaký problém, od té doby už tak jsme se ptali dost na tom zastupitelstvu, jako my 3 opoziční a s panem starostou a s paní Anderovou, tajemnicí, tak máme snad nejvíc, jak se tomu říká dneska moderně, screen timeu, ale jdeme slyšet nejvíc, tak i přesto se teďka ptáme víc, protože začínáme v tom hledat, nechci říct nimrat se v tom, ale začínáme v tom hledat ty věci, které by nemusely souviset tady s těmi informacemi, tak jak jsou nám podávány a je to čím dál víc o tom, že když už pro něco zvedneme ruku, protože například některé body jsou nám omlacovány, že i finanční výbor, i zastupitelé o tom věděli a zvedli pro to ruku. To je pravda, pokud jsme pro to zvedli ruku, tak jsme ji zvedli, ale na základě informací, které jsme v ten moment měli, na základě našeho nejlepšího vědomí a svědomí. To je to nejdůležitější. A pokud my jsme měli zkreslené informace, které byly teda tím pádem předloženy všem, nejenom nám 3, ale všem zastupitelům a všichni proto zvedli ruku, no tak pak se bavme o tom, že je někde chyba v podávání a šíření informací, což přesně krásně bod zubař a pobídka se krásně ukázal, že to tak opravdu je. Hlavně já můžu říct, že
nevím, jestli to bylo v loňském roce nebo předloňském, tak ocenění města Miroslavy dostala právě majitelka Akadentu od pana starosty. Takže ten vztah přátelský zde jako byl na vysoké úrovni a dokonce bylo i setkání na Merimkobraní, jsme měli slavnostní oběd jako zastupitelé přímo v Akadentu. Takže ta provazba tady byla a proto já, když vnímám to, že tyto dvě osoby se potkávaly pravidelně, komunikovali spolu na různých akcích, pan starosta dokonce mýval kolikrát slovo na různých přednáškách, které se tam pořádaly, tak já tomu nerozumím, když nám pan starosta řekne informaci, že to nefunguje, Akadent nepřijímá pacienty, proto musíme investovat tyto nemalé peníze do vlastní iniciativy, ne vlastního lékaře nebo zubaře, vlastního nemáme nikoho, ale do této iniciativy, že poskytneme tady pozemek v hodnotě 4 milionů za cenu 10%. V aktuální době. V aktuální době. Poskytneme zubaři s tím, že jej může prodat za 5 let, nemusí tam ani nikdy postavit. Tak já tomu moc jako nerozumím, kde se teda stala chyba. Jo? Jestli to byl jako záměr a mělo to jako poškodit někoho nebo ukázat, že umíme udělat taky jako ještě lepší polikliniku, nebo jak to má být. Jo? Toto by správný hospodář, Mirku, jo, podotýkám, protože to bylo taky jedno z témat, kdy si řešil ještě asi na závěr, si řekne o řádném hospodáři. Ale ten by se o to měl zajímat. Měl by se zajímat o ty potřeby těch obyvatel, o ty možnosti a měl by si sednout s těmi aktéry. A teď já to řeknu za sebe, já jsem to říkal možná minule, my jsme tady jeden z takových významných zaměstnavatelů v Miroslavi, zaměstnáváme přes 100 zaměstnanců a i jakoby firmě se nám jako daří, ale ani jednou jsme neměli tu možnost, ani jsme nebyli vyzvaní, aby si s námi třeba sedlo vedení města, aby řekli, jaké máte potřeby, jaké má potřeby město. A tak jsem se bavili s ostatními zaměstnavateli a i zaměstnavatele a podnikatele jsou i ti lékaři. A ty mě to taky potvrdili. Jasně, pokud někdo nechtěl protekci, tak se neozval, že jo? Ale prostě takhle to jako nefunguje. V tuto chvíli, kdyby měl být člověk jako prostě ten politik a měl by být ten, kdo stmeluje ten kolektiv a ty lidi a chce pro ty občany to nejlepší, tak by si s nimi měl sednout, s námi se všemi a říct zase. A zase jsme u toho, jo? Tak jak jsme řešili v té mateřské školce. Jo? Prostě ty chyby se opakují, akorát se mění jména těch dotyčných aktérů. Takže my jsme teď ve stavu toho, čeho, no, že zase toto se probíralo na radě města, to jsme tam teda neměli, to budeme mít asi další zastupitelstvo, toto byl jeden z podnětů zase občanů a to pan starosta si vzal na vědomí. Já si myslím, že z toho nějaký jako výstup není, maximálně je to, že my chceme teda vědět nějakou tu projektovou dokumentaci, aby jsme viděli, jak to tam je vlastně jako dispozičně. Ten kontrolní den. A chceme, to ještě zatím nemám informaci o tom, ale doufám, že každým dnem ji dostanu, když si uděláme ten kontrolní den, aby jsme se vůbec pobavili, jak to tam vypadá. Paní tajemnice říkala, že to řeší. Takže... Aby jsme mohli třeba říct, že co pro to udělat, abychom třeba toho zubního lékaře nebo jakéhokoliv jiného sem poptali, aby mohl podat nějakou tu nabídku, pokud se zveřejní ta pobídka, jo, ale ne za cenu pozemku. Jak se říká právě, jak si naznačoval s funkcí řádného hospodáře. Ano. Teď jenom na tvou... No, vrtnul jsem si do tebe, já jsem musel, že jo. Tak já jsem je to politika, já to beru, že to, co se uděje na tom kolbišti, na té radnici, tak to tam zůstává a prostě dál jako fungujeme jako občané, tak jako nemůže to být tak, že si tam vyměníme názory a pak se nebudeme bavit, jo, jako nenarážím na tebe, narážím na jiné, vy samozřejmě někdo budete chtít, se můžete podívat na záznam zastupitelstva, dalo nám to spoustu práce, tak budeme rádi za to, když to zhlédnete. Minimálně to bylo přesně k tomuhle bodu, kdy jsme vlastně stále nedostávali tu odpověď na naše otázky a bylo to k té ordinaci zubaře, kdy v podstatě jsme vlastně chtěli ten kontrolní den a tak tam jsem jenom poznamenal, že teda jako sice jsme o tom rozhodovali, ale díky tomu, jak říká pan starosta, velice rád, několikrát na zastupitelstvu to zaznělo, s funkcí řádného hospodáře si to chceme taky zkontrolovat. Pro co jsme zvedli ty ruce. A jaký je průběh toho? Tak, což rozesmálo jedno zastupitele, ale asi to slyšel tu hlášku mockrát ten den. A tím bych ukončil asi tenhle bod, jenom na závěr asi se sluší dodat, že tam ještě se řešila i střelnice
přišel tam vlastně aktuální nájemce, který dostal výpověď z nájmu, dotazovat se, proč ji vlastně dostal, ale jak bylo vysvětleno, tajemníci úřadu moc dobře v podstatě ví, o co jde, komunikace probíhá, teď to mají vlastně právníci, jestli ta výpověď je oprávněná, tam se jenom sluší dodat, že aktuální nájemce využíval více než 20 let, možná 30 let, střelnici v podstatě za nájem 100 korun ročně. Ono o tu částku by asi ani nešlo, protože to byl spolek, který měl podmínku, že tam bude dělat nevýdělečnou činnost a my máme informace tedy z vedení města, což já chápu a podporuji, protože pokud je smlouva nastavená, takže tam ta výdělečná činnost nebude a ona tam probíhala, tak prostě jsem rád za to, že se to takhle pořešilo. A hlavně, že se na to přišlo. Tímto stojím jako i za vedení města, že jednali v tomto případě velice dobře a mrzí mě akorát ta komunikace, kdy nebo ten stávající, no on už stávající teda není, ale ten nájemce předchozí, co tam byl, tak v podstatě se na něčem domluvili a ten podle všeho, co máme informaci, tak ty informace znegoval a odstoupil z toho záměru, který měl, protože tam jde o to, že obec vlastní pozemek a ten bývalý nájemce tam na tom pozemku má provozovat tu činnost má provozovat tu činnost a má tam část legálně postavené stavby, kterou má schválenou. Část teda nelegálně podle těch informací, to už je jako v rukou stavebního úřadu, aby ten bývalý nájemce doložil podklady k tomu, na základě čeho to tam jako je. No a on v tu chvíli, jako když dostal tu výpověď, tak údajně měl říct, že odprodá i tu stavbu městu a město právě by na svoje náklady vybudovalo moderní střelnici, kterou by asi provozovalo teda město, podle toho, co máme tu informaci, aby tady ten střelecký klub a vůbec jako to celé jako nějakým způsobem mohlo fungovat. No. Nevím, jakým způsobem to bude fungovat potom, když skončí město s tím bývalým nájemcem u soudu. To úplně dobré vztahy neudělá. A doufám, že se toto brzo narovná, že nebudeme muset tady utrácet obě dvě strany, jako město, tak i ten bývalý nájemce, tak utrácet jako nemalé peníze za náklady na právníky. Takže tomuhle přeju a přeju bývalému nájemci i vedení města, aby to dobře dopadlo a smířlivě se domluvili. Aby vše bylo dotáhnuté do zdárnutého konce. Přesně. Já bych ještě jenom k tomu dodal, že vlastně nebylo jenom tady toto, jakoby, kdy občané se jakoby přihlásili s nějakým jakoby dotazem, ale stalo se, že moc dotazů ze strany prostě jakoby vedení města nebylo zodpovězeno, přešlo se od nich dál a do dneška prostě jakoby jsou tady nezodpovězené jakoby otázky, které prostě občané nepoložili. Zároveň mě velice mrzí to, že když jako já, občan, se přihlásím o nějaké slovo, chci něco říct, tak pan starosta dokonce toho občana prostě sepsuje tak, že prostě ten občan už nemá ani chuť dál něco říct. A dokonce se stalo i to, že i jiný občan, který dostal slovo a nebylo mu rozumět, tak prostě nikdo ho nezastavil a neřekl mu, hele, tohle sem prostě tě nepatří. Jo. Já bych tomu jen dodal, že kdo chce vidět víc, podívejte se na náš záznam ze zastupitelstva. Je to vlastně ke konci videa v té sekci diskuze. Možná už to bylo v podnětech, teď si nejsem úplně jistý, ale minimálně máte to tam. Můžete se podívat o tom vlastně, o čem tady mluvíme. A je to možná nejlepší je vidět a slyšet sami na vlastní oči a uši. My jsme vám toto diskuzi udělali právě zkrácenou verzi toho dlouhého záznamu. A já ještě řeknu tu věc, že já jsem se ponaučil v tom, že já nechci, aby to zastupitelstvo bylo tak, že se vypovídáme s naším problémem nebo s naším tématem a skončí to tak, že pan starosta řekne děkujeme, další. Když chci jít na terapii, tak si můžu zaplatit profesionála. A tak to i ti občané ve finále mají. Takže já navrhuji jednu věc, kdo budete mít zájem, a já to tak taky budu dělat, pokud se mi po zastupitelstvu prostě nedostane zpětné vazby a nebudu mít tu informaci oficiálně, stačí jako mailem, když se požadují nějaké
důkazy nebo nějaké informace a data, což zase musím pochválit paní magistru Janderovou, která je velice, velice šikovná, schopná a ty informace, co může, tak nám poskytne a reaguje hned, jak to jde, i dřív, než je finální zápis. Je perfektní. Takže v tomto jako velký dík. Já vím, že to není vždy jednoduché, protože někdo se zeptá, co bylo před 10 lety, co bylo před 3 lety a teď musí někdo do toho archivu, musí jít zpětně a tak dále. Není to fakt jako sranda. Jo? Na druhou stranu, pokud já se zeptám a budu to chtít vědět, jak došla Rada města k tomu výpočtu, že těch 8 milionů budeme mít do státní pokladny, nebo zase státní, vidíte, jak by bylo ve státě, do té městské pokladny, tak já budu chtít vědět, jak k tomu přišli. A může to být trojčlenka, já nebudu se nikomu smát za to, že prostě nějakým způsobem se řeklo 420 lidí krát něco, průměrná nějaká částka toho, co se dneska vybírá. A je to predikce, co je dneska. To, že se to za 5 let může změnit, to může. My dneska rozhodujeme tak, jak to dneska je. Už za rok. I za rok, ano. A za to my nikomu hlavu trhat nebudeme. Takže já jenom chci říct tu věc, že pokud mě se nezodpoví tyto moje otázky během toho zastupitelstva, nebo na základě potom zpracování toho zastupitelstva, tak já to budu posílat oficiálně datovou zprávu na Radu města. A vy, občané, kdybyste měli nějaký dotaz, který třeba by byl buď na nás, nebo i na vedení města a vedení města by s vámi třeba nekomunikovalo, neodpovědělo by vám, nebojte se obrátit na nás, my ten dotaz za vás dáme a tu zpětnou vazbu vám poskytneme, buď teda veřejně, anebo i do zprávy vám, tak jak se domluvíme. A i kdybyste měli nějaké dotazy, které byste chtěli po nás, abychom řekli na zastupitelstvu, budeme velice rádi, když je budeme moci vaším jménem nebo i anonymně prostě zmínit a říct, samozřejmě, aby byly všechny ve slušnosti. Jo? To si myslím, že k tomu patří, protože my se taky snažíme i na tom zastupitelstvu vystupovat slušně, byť někdy jsou emoce na obou dvou stranách kolikrát jako napjatější, ale to tak holt k tomu patří. Já si myslím, že v podstatě, když mi nebude zodpovězený dotaz, tak já jsem zase člověk takovej, že prostě zeptám se jednou, není mi zodpovězeno, tak se zeptám na dalším zastupitelstvu znovu. A budu se ptat tak dlouho, než mi prostě bude ze strany vedení města zodpovězeno. Tak jak říkáš, ať už prostě formou e-mailu, datové schránky, ale proč teda, když mi není odpovězeno veřejně, tak přijdu znovu na to zastupitelstvo, ale pane starosto, nezodpověděl jste mi minulý dotaz, tak já se ptám znovu a tážu, tak doufám, že vaše odpovědi se dneska dočká. A nebo pane zastupiteli. A nebo pane zastupiteli. Já jenom zmíním to, že já než abych tam chodil 2krát a ptal se na to stejný a zdržoval všechny ostatní tím, že někdo je nečinný, tak klidně mě zavolej, napiš mi, já to se píšu, pošlu to datovkou a tu informaci se dozvíme, protože v tomto už je to uvedený v přijaté poště, máme se na co odkázat, může ten tlak být větší a ty lidé to vidí a slyší a znovu i my to potom můžeme zmínit, protože pokud já jsem tehdy vlastně dostal informaci, že byl třeba nějaký podnět k jedné mateřské škole a šlo to i na město a město na to nereagovalo. Takže z toho důvodu, kdyby ten člověk se na mě obrátil a řekl, hele, město se mnou nekomunikuje, tak bych to řešil, jo? Protože to byla třeba vážná věc. Jo? Takže toto jsou ty podněty, které prostě určitě pro vás nemůžeme udělat, protože my jsme tady pro vás, pro Miroslav. To je to důležitý a jsme vaším hlasem. Nejenom ve volbách, ale i po volbách. Ale i po volbách, přesně tak. Blíží se volby, tak já musím trošku politicky, ale ne, berme to, známe se spoustou z vás, co nás tady sledujete, s kým se bavíme, píšete nám na Messenger, na WhatsApp a spolu sdílíme ty informace, ne všechno vždycky známe, takže nevím, kdo bude, nebo jaká bude nabíjecí stanice, jestli to bude ČEZ, EGD, nebo to bude Ionity, nebo prostě kdokoliv jiný. Mám informaci, že to bude 50 kWh nabíjecí výkonu, takže uvidíme, co potom dál bude. Dobrá, pánové, já bych to asi ukončil. Tenhle podcast je aktuálně stejně dlouhý než naše zastupitelstvo, nebo jak naše zastupitelstvo. A ale to se dozvíte až na konci, tuto informaci, berte to pozitivně. A mě nezbývá, než vám teda poděkovat za to, že jste byli účastníky spolu se mnou druhého v pořadí dílu podcastu Pro Miroslav. Děkuji Radkovi, že našel odvahu stoupnout si před kameru a nenechat nás v tom samotné.
Díky Michale za to, že jsme mohli tady u tebe natáčet v prostorách bývalých skláren ve firmě Lila Costa. Díky moc za to, že jsi to tady připravil, že to opět doufám nemoc se stříháš a připravíš tak, aby to bylo zkousnutelné pro všechny sledující. Zároveň bych chtěl teda ještě na dálku pozdravit Vlasty Beneše, který tady u prvního podcastu s námi byl. A teďkom jsme se domluvili, že se prostřídá s Radkem, abyste pořád se nekoukali na ty stejné obličeje, abyste trošku měli nějaký jiný náboj, dynamičnost tady v tom, takže doufám, že se vám to líbilo. A když budete mít nějakou zpětnou vazbu na nás, co byste chtěli třeba zlepšit i od nás, z naší strany, nebo s čím bychom vám mohli pomoct v rámci zastupitelstva. Samozřejmě, když budete chtít, aby jsme vám pomohli posekat trávu, tak... To vezmeme na vědomí. To vezmeme na vědomí a poděkujeme vám, ale když to bude nějaký podnět, co bychom mohli posunout dál, nebo s čím bychom mohli pracovat, tak určitě budeme rádi. Takže díky moc, přejeme vám pěkný den a doufám, že jste si užili tento náš rozhovor a rozjímání nad tím, jak to vnímáme my na zastupitelstvu, jak rozhodujeme, na základě čeho a držte nám pěstí, ať to zvládneme i to další zastupitelstvo a posune se to zdárně dál. Jestli můžu i já, tak já bych chtěl vlastně za sebe poděkovat tady kolegům, že jsem se mohl dneska dnešního podcastu zúčastnit. Bylo to velice podnětný, příjemný a vážím si toho, že nás sledujete a věřte, že vaše dotazy nezůstanou nezodpovězeny. Tak, díky, mějte se hezky, na viděnou.